Tak projdem s Bárou text, takže film o filmu, já si takhle zaberu, ať tam se aspoň jedno. Film o filmu a ona s tím nemůže nic udělat. Část první, probírání textu. Tady to je Eda, Edo. Edo. A co? Eda pracuje. Jaký světlo? Tím si budeme osvětlovat už tak dost světlý pokoj. Tak řekni svoji větu. Dějiny filozofie, nic zajímavého. Dane, otočili. Režisére, řekni pár slov takhle, netvář se jak ptáku toho. Povídej. A co? No, představ svůj film. Takže my tady teďka točíme film a ona s tím nemůže nic udělat, pracovní název Aneška. Dotočíme za 2 dny, doufáme, že se to povede a teďka jsme přijeli a budeme začínat točit první obraz. O čem to tak je přibližně? Je to tak zhruba přibližně o holce, která je dokonalé dítě a má z toho strašní deprese. Zajímavý téma. Ano, vymyslel ho Dominik Zizula. Ale děkuji. Tento materiál rovnou použijeme jako propagační video pro budoucí návštěvníky penzionu Běláse. Všimněte si závažné podobnosti zvukaře a režiséra. Toto je nejdůležitější rekvizitace na tašení vozejk. Kočárek, na tom budu převážet opilí členové štábu z hospody domů. A zase by to naskakovalo jako po těle, chápeš? No, tím pádem by absolutně ztratí smysl ten, pokud bude mít jako na rukách ty modřiny a na ksichtě, tak ztratí smysl, že tam bude pobíhat polonaha. Jo, to by bylo dobrý, kdyby to ztratilo smysl. Tak to vypadá morálka podružných lidí, jako jsou osvětlovači. Co zavinil velkofilm Čelisti? Zvukaři. Co? Ukazuju morálku podružných lidí. Tady máme hlavního herce a jeho pozici. Není ti líto, že abys věděla něco o filozofii, musíš si to nejdřív přečíst, zatímco jiní to prostě ví. Prošek gypsy. Fuck a monkey. Tak jak si... Co to čteš, Petro? Musíš se učit, protože chceš mít ve svém osobním profilu záložku s nápisem filozofie. Chceš na někoho udělat dojem. Není ti líto, že abys něco... V tomto pokoji bude trávit celý den 7 lidí. Už jsem zjistil, jak to byl super počítač. Tady v této mini koupelně se bude natáčet velmi pohybově náročná scéna. Ano. Víš? Ano. Já se rozdejchám, otočím. Počkej, tak můžeš, ano. Tak ona mě vytáhne. Já se rozdejchám, otočím se a dám jí facku. No, dám se jim první prvou facku. Já si můžu jako učíke, svíš se, jako takový ty. Dám si nějakou košíka, dám si facku. A jdem. A potom bude zase trpět. Proč bych to ty vole, tak to bolelo! Tady to je daberské centrum. Teda bára. Hnus. Co? To jen pro ty největší šipáře. Jsi stále trošku... Velivářské. Teď koupí se do kamery a něco mi řekni. Ne, teď nerozbíjíme. Tak na co chceš klapku, že nerozbíjíme zrcadlo? Ale už to jedem, pak se to zrcadlo rozbije v jiném záběru. Jo, takže to bude jako detail na rozbíjení zrcadla. Když se tady nikdo neposlouchá. Já tady prostě hodinu něco slyším, oni pak dělají takový hrlny. Tak jdeme. Jde? Jde zaplítl. Jo, Petrůko, řekni něco. Začíná to, že jsem fotopera. Jo, slyším to. Chci se nadechnout. Ano. Ale můžu, tak můžeš se nadechnout. A 3, 2, 1 a ticho tady bude. Akce. Nemáš dělat špatné věci. Neměla by se dělat. Nevím, co se stane. Chceš vidět, co se stane? Stane se nic. Určitě se nic nestane.
to ono to půjde, to ono, sklouzlo, jo, tomu ranu, když dáš ranu, tak to půjde. A já jsem dala ránu. Vole, tehle, jo, to jsme si napětí, já to vidím úplně. Ale prostě... Už se dostává do varu, jo? Už to bude dobrý. Kumuluje se ta agresivita. Jo, ty gumeňatý závaří. Jakož agresivní výraz. Nemyslí tam to už. Už se kumuluje ta agresivita. Dobrý. Málo si to potřebuju, abys to šla sem.